Pavlíček, srdíčkový, krásný chlapáček, úžasný kocůrek, zdraví vás ze srdíčkového útulku. Hodil na nás takhle zádička, on se trošku lekl a tady ducá do foťáčku tygříček, doktůrek. Tak, Pavlíček je velký případ kocourka s poraněnou páteří. Kocourka, kterého se drží záněty močového měchýře, ale on už to má takový jako chronický. Má teďka autovakcínu právě na to, aby jsme zamezili těm zánětům močového měchýře. Je manuálně vyčuráván, vlastně uměle, musí strejda Michal dvakrát denně zmáčknout močový měchýř a kocourka vyčůrat. Občas nosí trenýrky, většinou je nenosí a je to velké. Zvonek zvonil, teta to ukončila, takže dořeknu myšlenku, je to velký fešák a zároveň i velký případ, to je jasná zpráva, jasná věc, ale musím říct, že konkrétně Pavlík srdíčkový je velmi, velmi hodný a milý kocourek. Je to velice hodné zvířátko, přívětivé. Dokonce třeba briketka, která jen tak někoho nesnese, teďka mucká tady ty gříčka ošetřuje, tak briketka ta vůbec ani nesykla, když jsme Pavlíka začlenili. Asi z toho kocourka ty ostatní cítí, že on je velice hodný a je to prostě prýma správnej kluk, takže moc vás zdravíme, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.